Tak jo, vy jste to tady asi chtěli všichni mít a máte to tady. Máme tady další otevíračky, tentokrát z nové stránky csgo.net. Jak vidíte, tak je to trošičku změna, ano, máme tady menší balans sice, ale já si myslím, že to je podle mě docela dobrá změna, taková osvěžující. Zkusíme dneska ohodnotit Marvexovou kejsku a Stratyho kejsku, co tady chlapci vytvořili. A na konci videa vyhlásíme taky i giveaway o 20-eurovej skin, teda nevím ještě, jaký přesně to bude. Takže se určitě dokoukej až do konce, aby se připojil do giveaway. Máme tady 300-eurovej balanc. Není to tak moc, jak jsme to měli například minule. Tato stránka je zajímavá v tom, že tady máte strašně moc casek, který nestojí zas tak tolik a můžou podle mě něco dát. Pojďme si teda možná na začátek otevřít tady Game Time, prostě 4 dolary. A uvidíme, co tady vykouzlíme. Máme tady klasicky takhle dole skiny, na který se můžete kouknout i pravděpodobnosti, abyste zjistili. Game tady je nějaký až moc veselý, tak doufám, že i my budeme veselí potom, jak otevřeme dvě hokejsky. Tak pojďme na to. Nějakou tu M-ku, která tam projela, bych si jako rád jako vzal. OK, to je hodně dobrý. Myslím si, že Asimov je hodně dobrý. OK, máme profit, čekal jsem, že Asimov teda bude stát víc. Zatím si to asi skiny necháme, protože máte tady klasický vylepšovač, jak už to asi znáte z ostatních stránkách, kde si prostě dáte takhle svůj skin. Tady si můžete vybrat pak nějaký jiný skin, který si chcete vylepšit, jako například tady jsem si vybral ten Sengoku. No to se podíváme, ale až za chviličku. Nebudeme to ale prodlužovat a koukneme se na teda Stratyho a Marvexa kejsku. Vidíme, co tady kluci navařili. Tak je skraně úplně nejlevnější, jo, 9 euro jako za jedno otevření. Já si myslím, že ještě to jako by v rámci možností jde jako. A tady má teda nějaký zajímavý skiny, který teda OK, nožík je krásný, Glock, který má docela fajn pravděpodobnost, ono se to jako nezdá 0,2%, ale jako reálně to má docela fajn pravděpodobnost, to je ten Deagle. Pojďme to zkusit otevřít párkrát, takhle po jednom a schválně co nám padne, já teda nevím, proč nám nejde zvuk, já jsem ho vypl. To co je za soundtrack úplně galaktický. OK, padl nám FAMAS, jako nic moc zatím. Pojďme to otevřít znova. 9,6. Oh, to je jaký šílený soundtrack, co ti šive. OK, AVP Ateris. Zatím jakoby nic moc, zatím nic moc. Pojďme ještě dvakrát otevřít. To samý můžeme udělat i u Marvexe, že otevřeme pětkrát a uvidíme. MK, stůj! To je hodně dobrý, jestli se nemýlím. OK, jako 13 euro, čekal jsem trošku víc, protože tady vypadá hodně dobře. Poslední otevření, 9,6 euro. Soundtrack, naprosto šílený ty rukavice, byly příjemný. OK, padla nám zase ta STMK. Zatím jako nic moc, straty okéska nám moc nasypala, ale tak to se stává někdy. Jinak, koho baví moje videa, tak budu rád, pokud mě podpoříte. Stačí jenom kliknout dole na odkaz, který máte v popisku. Dávám to plus 30% jakoby bonus depozitu. Tady kdybyste například, já nevím, chtěli depozitnout 20 euro, to stanete navíc 6 euro, což si myslím, že je docela fajn. Všechny skiny, které vám dropnul, tak si je můžete vybrat. Pojďme otevřít Marvexovou kejsku, která už je trošičku dražší. Ty skiny jsou tady trošku jiný, koukám. Jo, ty skiny jsou tady tak trošku jiný, máte tady hodně VIP, docela hodně VIP. Tak jo, pojďme si to otevřít zase párkrát, pojďme zkusit takhle po jednom, dvakrát to otevřeme a pak otevřeme tři kejsky naraz. Glock Honor je hodně dobrý, jestli se nevím, nebo jako mohl by to je profit. OK, 7 euro, dobře, trošku jsem to přecenil, že ano. Otevřeme jednou a pak otevřeme rovnou tři kejsky, jo, ať se tady nezdržujeme hodně dlouho. MK, to by mohlo stát 8, 5. OK, dneska není moc náš den, ale pojďme otevřít tři kejsky za 35 euro. Marvexova kejska, schválně co nám padne, let's go. Tak pojď, potřebujeme aspoň někde nějaký dobrý profit, když ani ta startyho kejska nám jako se moc nezadařila. Ty rukavice nám projeli, není to moc dobrý. I když 33, ta 5-7, OK, ta 5-7, to jsem čekal, že stojí zrovna málo. 33, OK, málem tam padl ten profit, já si ten skin zatím nechám všechny, aby se to mohli dát do vylepšovače nebo kontraktu. Pojďme teda zkusit nějaký ten kontrakt z těch skinů, co jsme tady dostali. Dáme tam teda asi ty nejdražší. Tady ten kontrakt stojí 76 euro. Můžeme dostat skin od 19 euro do 305 euro. Já si myslím, že to nemá cenu prodlužovat, tak pojďme rovnou na to. Pum! Jo, no se to takhle ještě animace, tak pojď, víc jak 76, OK, MK za 90 euro, to je příjemný, to je příjemný, čekal jsem, že testa MK nebude teda stát tolik. A co takhle rovnou tohle tu MKu hodit do tohoto vylepšovače, líbí se mi tohle z rukavice, šance na tohle ten drop je 53%, 3, 2, 1, let's go. Náš první vylepšovač na téhle stránce musí být výherní, to by mohlo být dobrý, přejeď. No nic. Tak já mám ještě zbylých 144 euro, já si myslím, když to ten speciálek, tak můžeme pofarmit pár těch startyho kejsek. S vámi mě zajímá, co nám jako dropne. Zkusíme otevřít takhle 3 za 28 euro.
a pojď, tyhle, hudba úplně ne, ta šílenost, šílenost, tak pojď, aspoň to vypo, Redline myslím, že v pohodě, záleží jaká kondice. Šílený soundtrack, tady ta hudba je úplně crazy. Ten Redline si necháme, myslím, že to byl profi docela dokonce aj. Tak jo, ještě jednou, mě zajímá, co se stane, když otevřeme těch 30 beden, jo? OK, Neon Rider, mimo stát něco. OK, Stratého Berna, ale zatím jakoby dneska se nezdařilo moc na Stratého Berně. Sice ta kejska je jako dražší, ale já si myslím, že ten drop na Maldexový kejsce byl lepší. Brás teda minimálně, nevím, jak je to u vás, když byste zkusili otevřít. Neon Vision, myslím, že docela na nic. 9, 5, OK. Ještě máme teda na jedno vylepšení, jak se teda na jedno otevření, jak jsem říkal, tak pojďme. 23 euro otevření Marvexy, pojď, nesklamně. Slyšíš, to je z hudbu, vole, tak tam Asimov, OK, AVP Asimov, to je hodně dobrý, ne? OK, 80 euro, příjemnost, jedeme chlapci, to si asi necháme, to je hodně dobrý, kolik to byla šance, ono to je napsaný tady, 0,06%, no Marvex nám docela nasypal, tyjo, Marvexy, děkujeme, tenhle ten kontrakt stojí 75 euro, můžeme tady dostat skin od 18 euro do 302, já tady mám takový špatný tušení, že to je to nebude moc dobrý, ale jelikož musíme všechno vyzkoušet pořádně, tak pojďme na to. Vytvoříme kontrakt a prosím, větší skin, který stojí více než 75 dolarů, 64, já si myslím, že to není zas tak strašný, protože my ho můžeme šoupnout takhle do vylepšovače. Pokud jste to teda líní jakoby hledat nějaký ty zajímavé skiny, tak si můžete takhle nakliknout rovnou takhle tu šanci zkusit vylepšit tenhle ten skin o trojnásobek. 3, 2, 1, pojď. Musíš nám dropnout, kámo, protože to, jaký máme štěstí na v tomto vylepšovači, to je strašný a bohužel. AVP Asimov za 87 dolarů. Já si myslím, že to musíme zkusit, jestli se chceme jako dostat zpátky na ten balance, který jsem měl na začátku. 37% šance. Let's go. No, roztoč to pořádně, bejku, a jsme tam, stůj, let's go, teď jsem asi urval uši, za to se omlouvám. Takhle close to asi víc nemohlo být, OK. 31 euro, si myslím, že ještě můžeme zkusit otevřít toho Straty, jo? To Stratouše, že by nám jako mohl dát něco ještě, protože zatím jako Stratouši nic moc, jako, nic moc. Stratouši, ty vole. Dobře, beru zpátky Stratouši, dalo nám to USBčka 35 euro, no ale co teď? Jsou tady docela levný skiny, jakoby, když se tak vemete, jako máte tady pár zajímavých kousků, ale nevím, jaká je šance na to, aby vám dropl jako pořádný profit tady. Jo, víte co, budeme si držet speciál, máme tady ještě Marvexy, který nám docela nasypal, jako co si budem, tak pojď, banana business, monkey business, to nestojí tolik, stojí jedno euro, to se moc nezadařilo, máme posledních 8 euro, co máme jako dělat, jo, tak asi nám nezbývá nic jiného, než to prostě do vylepšovače, ten už. Cenu 315, jo, budeme trošku skromnější. Mohlo by to tam nějak padnout, ne? Nějakým jako zázrakem to prostě vklouzne. Tak jo, pojďme zkusit poslední vylepšení tohoto videa, to je sednu za 155 dolarů. Naše poslední naděje, tak prosím, musíš nás comebacknout zpátky. 3, 2, 1, let's go. Roztoč to tam, prosím, to by mohlo být. Jeď, let's go, máme to tam, normálně jsem tomu nevěřil, 316, hele, já si myslím, že na těch krásných notě můžeme ukončit to video. Máme tady ten nůžík, upřímně jsem tomu fakt nevěřil, že nám to padne. Jinak připravil jsem si pro vás to jest už soutěž, kdo teda se dokoukal do konce, tak jste šikovný. 20-dolarový skin, ještě nevím teda, jaký skin vyberu, jo, a v budoucnosti to určitě nějak vymyslí. Všechno, co musíte udělat, je dát odběr, napsat nějaký náhodný komentář do komentářů, použít můj kód AVKO, který, jak už jsem říkal, můžete najít dole v popisku. A vylášení bude přesně za týden. 7.6. A jo.